Queremos planetos hablanos trabajaros alemanos. Kožákos, Ignacos, Hankasos, Ufonos. Dobrý den, vítejte u mimořádného zpravodajství. Nacházíme se v průmyslovém areálu uprostřed města Brna. Jsme svědky šokující události. Na střechu chladicí věže právě přistává létající talíř. Cože? Pozor, za tebou! Ne! Co se to děje? Ne! Všude! Ne! UFO porno! Jonkun kotona! UFO porno! Neboj, to jsou všude! Jonkun kotona! Do prdele! Ne! UFO porno! Jonkun kotona! Prontos horas hamas mantos, tacoros. Haha, UFO! UFO porno! UFO porno! UFO porno! UFO porno! Jonkun duuni paikalla! UFO porno! UFO porno! Jonkun poppamiehen kastellessa! UFO UFO porno! Jonkun autossa! UFO porno! Jonkun autossa! UFO porno! Jonkun kotona! UFO porno! Jonkun kotona! UFO porno! Jonkun kotona!